A už je tady. Tak jsem se projel v elektromobilu snad první generace. Je pravda, že tady toto auto bylo vyrobeno v Janově s parním pohonem. V současné době tato nádherná replika jezdí na elektrický pohon, ale řídit ji není žádná legrace. Tady k této akci, k nábřeží Paromilu, jsem hrozně rád, že se u nás v Hradci koná. Je to nádherná akce. A myslím si, že je hlavně přínosná pro naše děti a pro mládež, které si uvědomí, že nevždy všechno bylo na elektriku a hlavně vidí nádherné technické provedení parních strojů a vůbec strojů, které poháněly stroje jiné a de facto stály u začátku průmyslové revoluce v 19. století. Takže díky za tuto akci.